Takže ahoj. Knížka Láska k životu pojednává o životě a dobrodružstvích Jacka Londona. To je můj oblíbený, ani ne spisovatel, ale oblíbený člověk, spisovatel samozřejmě taky. A my se tady dozvídáme na začátku o jeho dětství, o tom, že se vlastně narodil mezi stroji v továrně a že už od 7 let pracoval nějakých 11 hodin denně v továrně, aby uživil svoji matku, zároveň sourozence a žil s nevlastním otcem, který si jeho matku vzal, když už byl Jack na světě a později se z nich stali velcí přátelé. Jeho matka byla zvláštní, pocházela z významné rodiny, ale v 25 let tam odsaď utekla a to bylo na tu dobu nevídané. Jack tedy pracoval takovýmto příšerným způsobem, píše, že v podstatě neviděl denní světlo od svých 7 let až do 16 let, kdy odešel. On se po jedné nemoci, když se probudil, tak si spočítal, kolik ročně udělal pohybů. On pracoval v tkalcovně, on pracoval ve výrobně lahví a v dalších takovýchto strojových, vlastně dá se říct, továrnách. No a když si spočítal, že udělal například 3 miliony pohybů za jeden rok v té konkrétní továrně, v další ještě víc, tak řekl matce, že odchází. Ona samozřejmě z toho byla zoufalá, protože mu ne úplně, ale částečně vyčítala, kdo se bude starat o chod domácnosti, kdo bude přinášet další peníze, když její mladší syn studuje a chodí do školy respektive. No a na to vlastně Jack odpověděl podle mě úplně jedinou správnou odpověď, a to sice, že je mu to jedno, jeho dítě, že to není. A odešel. Našetřil si nějaké peníze a postupně si koupil, což mě tam překvapilo, to bylo velice levné, za $2 třeba byl menší člun, za $6 potom byl větší a nakonec si za $300 koupil loď a stal se prvním, nebo respektive prvním nejmladším kapitánem lodi v té době tam. On si ty peníze půjčil od své černošské chůvy. Ona ho měla velice ráda, měla ho ráda než své vlastní děti více a proto mu ty peníze půjčila. No a on vlastně se dal na dráhu dobrodruha. Jack London se tedy stal majitelem lodi a zároveň se stal pirátem ústřicovým. Výjížděl ze svou lodí, kradl ústřice z takových těch pěstíren a ráno je dříve než ostatní prodejci dodával na trh. Následně se mu už tahle práce znelíbila, ačkoliv za jeden den vydělal tolik, co za 3 měsíce v továrně, a zlákal hobous. On s nimi cestoval na černo vlakem, ale zase po roce se vrátil na moře a tentokrát sobě stráž a byl na druhé straně zákona, než byl předtím, to znamená lovil a chytal ústřicové piráty. Nějakou dobu vydržel, ale nakonec opět zvítězila ta jízda vlakem na černo a on se s takzvanou Kellyho armádou, která cestovala napříč Spojenými státy za sociálními podmínkami, aby si vydobili na prezidentovi, tak si s ní vydal vlakem, později na vorech a později pěšky do toho cíle, kde chtěli dobít ty sociální jistoty a trošičku sociální nějaké podmínky si vydobít. Ta armáda se nakonec rozpadla, ale Jack už zase nějakou dobu zůstal cestovat vlakem. Tato knížka je zajímavá i v tom, že se tam prolínají vlastně dvě roviny, a to sice životopis toho Jacka Londona a potom určité povídky, které se vztahují k tomu konkrétnímu období jeho života. My jsme se teďka posunuli z období jeho cestování vlaky a dostáváme se do doby, kdy začal studovat. On vystudoval 2 semestry nějaké vyšší školy, tam se naučil sloh, dobře psát a tak dále. A samozřejmě už v té době se začal věnovat zhruba v 19 letech psaní. Posílal to zatím do různých časopisů, ale neúspěšně. A následně přišla Zlatá horečka na Klondajku. Tam on cestoval. Velice úspěšně tam například vedl takovou
takovou, jak bych to řekl, záležitost, kdy pomáhal těm dotyčným, který proplouvali takovými peřejemi, tak jim pomáhal s těmi jejich loděmi proplout a dostával za to 25 dolarů za jednu tu loď a viděl si během pár dní až 3000 dolarů. On přes Čilkotský průsmyk se svými třemi parťáky přepravoval vlastně těch 8000 liber zboží. No, takže ta povídka Samuel končí nakonec tak, že ta matka těch dětí vysvětlí tomu hlavnímu hrdinovi, který se s ní na začátku setkal, že v podstatě Bůh nemá čas trestat lidi za to, že dávají jméno a že by se to stalo, i kdyby se to dítě jmenovalo jinak než Samuel. Další kapitola o Jackově životě se jmenuje Zklamání. A to je vlastně už závěr jeho života, kdy prozřel, pochopil, že lidé ho pouze zneužívají, okrádají, peníze si půjčují, hlavně protože on je má a protože jim je půjčí, ne protože by je potřebovali. A v podstatě jeho život směřuje k závěrečnému cíli a ten závěrečný cíl nastane 21. listopadu 1916, kdy ve věku 40 let Jack London se za sebe vraždí pomocí morfia a atropinu. Ještě je tam jedna povídka, která se jmenuje Jako staří argonauti a ta povídka vyšla asi měsíc před Jackovou smrtí. Ten rok vyšla ještě kniha Jerry z ostrovů, Michal, bratr Jerryho a také, ačkoliv ta nebyla moc dobře přijata, tak kniha Tulák po hvězdách. Ta poslední povídka se jmenuje Jako staří argonauti a je to vlastně o jakémsi dědovi Tarvotrovi, který ať už v 70 letech se rozhodne, že odjede na Zlatou horečku na Klondike. Všichni ho považují za blázna z jeho rodiny a dokonce ho chtějí i zbavit své právnosti, ale on nakonec odcestuje, spojí se tam se třemi muži, čtvrtý, který už je na cestě dopředu, tak když se potom sejdou, tak se tady toho dědy zastane, že tedy má zůstat s nimi v tom týmu a jemu se nakonec podaří to zlato nalézt. Ten zlatý Klein potom prodává za 500 000 dolarů a s tím se vrací zpátky domů. No a po cestě na lodi potkává jednoho z těch svých společníků a vlastně on byl, on onemocněl kurdiemi a byl na tom poměrně špatně, tak on ho vezme sebou s tím, že bude moc pracovat u něj na ranči. Ti zbývající dva už práci na Klondajku sehnali, respektive tři, a tenhle ten dostal tu práci od toho dědy a celá ta povídka vlastně vyznívá dobře a starý Tarwater na konci říká, nebo syn mu říká, ne, nejseš blázen, táto. A on říká, to se ví, že nejsem. Takže takhle povídka končí, vyšla 14. září 1916, takže 2 měsíce před Jackovou smrtí. 90 dní se tam takto lopotili. Potom se dostali samozřejmě až do snu, ale jeho účinkování na Zlaté horečce bylo neúspěšné a vrátil se domů, vydělal snad $1.50. Nicméně zažil tam a vyslechl mnoho dobrodružných příběhů, povídek, které si zapisoval a on zase naopak vyprávěl jim. No a první povídka, která vlastně v té knize je obsažená, která samozřejmě vyšla i v jiných sbornicích od Jacka Londona, se jmenuje Láska k životu. A je to o dvou mužích, kteří našli zlato a vraceli se s ním vlastně na pobřeží k lodi. Ten jeden toho druhého opustil, protože ten si zranil nohu, ale je to vlastně příběh toho s tou zraněnou nohou, který prostě za každou cenu se snažil dojít. To zlato už i zahodil, v podstatě bojoval o přežití ze všech sil, nakonec i hlad ustoupil, zranění nohy zůstávalo samozřejmě a dále ho trápilo, ale později se k němu připojil vlk nemocný, který neměl sílu toho člověka ulovit, ale čekal, až ten člověk zemře, aby ho mohl potom sníst. Nakonec to dopadlo tak, že on po cestě našel ohledané kosti toho svého společníka
U něj našel jeho zlato, to svoje už předtím zahodil, protože neměl sílu ho dál nést. A končí to vlastně tak, že nakonec on zabíjí toho vlka, protože vlastně se v něm zvednula nějaká poslední síla, napije se jeho krve a díky tomu ještě nějakou chvíli přežívá. Nakonec je zachráněn výzkumníky z lodi, je tam naložen, po několika týdnech se zotaví, ale zůstal v něm takový pocit toho, že je potřeba si nějaké zásoby připravit a v lodi, v posteli, v madracích a kolem si stále hromadí suchary, aby v případě nouze měl co k jídlu. Nakonec tedy se ale z toho všeho vyléčí. Už před svojí cestou na Klondike se Jack přiklonil k socialistům a scházeli se a různě rokovali na téma sociálních jistot. A tam potom v jednom takovém tom diskuzním kroužku se seznámil s jistou Mabel. Je to byla z bohatých kruhů a v podstatě se do sebe zamilovali. Jack potom dokonce po nějaké době, když už se stal slavnějším spisovatelem, to bylo po návratu z Klondajku, když mu bylo 23 let, tak mu začaly vycházet různé povídky. On skutečně živořil na pokraji bídy, živil svoji matku, živil svoji sestru a jejího potomka. Otec, vlastně nevlastní John London, ten zemřel. A rodina se potloukala občas opravdu v dluzích nekončících, ale po nějaké době se mu začalo dařit a začaly mu vycházet povídky. Požádal mi byl o ruku a bohužel z toho sešlo, protože ona byla velice fixovaná na matku a on pochopil, že by to manželství určitě ne. Tedy jinou dívku, s kterou se seznámil při dalších takových nějakých seancích v úvozovkách a ona mu potom opravovala gramatické chyby v jeho povídkách a on skutečně se propracoval až do stádia, kdy psal 19 až 20 hodin denně, aby nějakým způsobem získal finance a uživil rodinu. Začali se na něj nabalovat kamarádi, začali se na něj nabalovat vandráci z cest a to znamená, že ty peníze, které horko těžko vydělával, tak potom tak jako bohatýrským způsobem utrácel tady v té společnosti. Nakonec se mu narodila dcera, ale finančně na tom stále nebyl dobře a bohužel se v něm opět probudila bývalá láska, tentokrát k dívce, kterou poznali ještě před Mabel. Další povídka, která tam vlastně v té knize je, se jmenuje Moudrost cesky. To je taková krátká povídka o velice krušné cestě přes severské pláně, kdy skutečně musí každý dodržovat pravidla velice striktně a pokud je nedodržuje, tak přijmou za to trest a v okamžiku, kdy ohrozí zbytek té výpravy, tak trest nejvyšší, to znamená trest smrti. Tady dva indiáni v podstatě poruší dost krutě tu moudrost té stezky a jsou tedy tím vůdcem té skupinky zastřeleni, ale ještě předtím dostanou šanci vlastně projevit svoji poslední vůli. Oni řeknou, tedy jeden, že odkazuje veškerý svůj majetek a peníze, které měl získat právě za tuhletu cestu, tak svojí manželce, druhý svojí sestře. Během toho, kdy potom ten šéf té expedice je zastřelí, tak následně slyší o kus dál podobný výstřel a vlastně uvědomil si, že on nebyl jediný, kdo takovýmto způsobem na té stezce jednal. Takže po nějaké době, po přelomu století, konkrétně v roce 1901, se Jackovi konečně začalo dařit. Vyšel mu román Volání divočiny. Přijali ho vlastně do prestižních časopisů, vydávali jeho články, vydávali jeho eseje a dostával poměrně velký honorář. On neuměl s těmi penězmi moc dobře nakládat, protože hned začal zvát kamarády, začal zvát různé literáty a ty peníze zase obratem ruky rychle utrácel. Narodila se mu druhá dcera, ale Jack se rozvedl. Z ničeho nic se svojí ženou rozvedl a odstěhoval se pryč. A z ničeho nic následně se opět oženil. Oženil se s tou jednou dívkou, s kterou už předtím měl nějaké opletačky, když to takhle řeknu,
No a pokračoval dál ve vydávání, ale opět samozřejmě, protože ten boom toho románu už pominul a ty peníze on utratil, tak se zase potloukal vlastně v takových finančních nesnázích. Další povídka, která tam je, se jmenuje Náš flíček a je to povídka o zlatokopech, kteří putují přes Čilkot a koupí si tam tažné psy a jeden z nich má takový flek na boku a proto mu přezdívají flíček. A to je velice zvláštní pes. On je vyčuraný, on dokáže ukrást jídlo, velice rychle dokáže spacifikovat celou smečku, ale když je zapřežen, tak se ani nehne. Je prostě líný, roztřese se strachy nebo něčím podobným a prostě nepracuje. Ti dva kamarádi, kteří toto spřežení mají, tak ho několikrát dokonce prodají, ale on se po čase zase vrátí zpátky a nechce vlastně od nich odejít. Je to takové prokletí. Když potom se dostanou už do úzkých a musí sníst psy, protože nemají žádné potraviny, tak samozřejmě si nejprve řeknou, že snědí flíčka, ale ten uteče. A když oni už snědí celou vlastně tu smečku svojí, tak se zase vrátí jakoby vítězně zpátky. A my vidíme dvěmi přáteli vlastně na začátku dojde k roztržce, nebo je tam popisována a na konci se dozvídáme proč, protože jeden toho druhého opustil, nechal mu toho flíčka, ale ten zase po nějaké době přijel, flíčka přivezl a nechal ho tam zase tady tomu kamarádovi, takže bylo to takové nechtěné dědictví, které si předávali jeden druhému a nevěděli, jak se ho zbavit, protože zabít ho nemohli, protože on měl v očích něco, co jim vlastně tento čin nedovolovalo. Oni se mu vlastně podívali až do duše a vždycky od toho činu, od toho zabití flíčka upustili a on jim zůstal na krku. Takže ačkoliv se to nezdá a z textu to tak úplně nevyplývá, tak kolem roku 1907 bylo podle jeho slov Jackovým nejlepším obdobím. Vyšel mu Martin Eden, vyšla mu kniha Před Adamem, vyšly mu nějaké další povídky a vyšla mu také taková sociálně laděná kniha. On už předtím měl poměrně problémy s tím, že stál na straně levice, až by se dalo říct, že byl nazýván anarchistou a určitá společnost nezdílela jeho myšlenky. A to všechno společně s dluhy a zase různými získáními peněz a nedoplatky a tak dále ho vedlo k tomu, že se rozhodl, že na lodi obepluje svět. No a tu loď si chtěl postavit. On původně plánoval, že za loď zaplatí 7 000 dolarů. Byl však okrádán, on nebyl žádný velký ekonom a nakonec ta loď ho vyšla na 40 000 dolarů a vůbec nebyla kvalitní a byl téměř o život na ní plout. On nakonec se ale na té lodi 2 roky přesto pohyboval po mořích planety, až nakonec vlastně v rámci svého zdraví musel tady to putování opustit, protože se mu začala loupat kůže, měl nějaké další potíže a ta kůže se mu loupala dokonce v 7 vrstvách, to znamená, že to bylo skutečně až vyloženě do živého masa. On tedy loď nakonec prodal v aukci za 3 000 dolarů. Dům, který si nechal zařídit, tak zjistil později, že opět zařizovali zloději, kteří ho okrádali, kudy chodili, kde mohli. Novou koupelnu, kterou si tam nechal vystavět, tak nakonec zjistil, že to je stará vybouraná koupelna z nádraží a další takovéto věci. Přesto toto období považuje za své nejšťastnější. Následuje povídka Mouky, to je vlastně o malém černožském domorodci, který sice je synem náčelníka, ale je unesen a je jako otrok používán u jiný černožský komunity. A o tam tudy potom ještě unesen bílými muži, kde vlastně pracuje jako sluha. A vždy, když se pokusí o útěk a on se o něj pokouší velice často, tak mu jakoby násobí ten jeho trest. Takže když potom už co by dospělí vlastně v obrovské nevoli proti Bělochům se dostane na ostrov, kterému jakoby guvernéra dělá Běloch, který je velice brutální a nepříjemný a on se k němu dostane,
Tak se mu po nějaké době podaří nakonec toho Biocha zabít, z toho ostrova ujíždí a dostává se zpátky do své vesnice. Tam se stává samozřejmě náčelníkem, je velice bohatý, protože obchodují a vyplatí se z těch svých pokut. Takže tato povídka je velice přímočará, jednoduchá a má začátek i konec, který se dá pochopit. Následuje Jackův život. Ten se ubírá tentokrát trošku jiným směrem. On se velice rychle zotavil z toho popálení od slunce, vrátil se zpátky tedy do civilizace a začal opět tvořit. Opět některé knihy jsou neúspěšné, ale například kniha Démon alkohol se stala velice úspěšnou. Pak ještě další knihy a povídky. On samozřejmě získal další peníze, ale opět pomocí svých přátel a lidí i neznámých, kteří přicházeli k němu a on tam pořádal plně večírky, tak o ty peníze zase přišel. Ale rozhodl se, že postaví dům. Ten dům nazval Vlčí dům a sám na něj udělal projekt a v podstatě v něm utopil desítky tisíc dolarů. A v den, kdy byl ten dům dostavěn a byl mu předán, tak on vlastně dům si prohlédl a ještě se vrátil, přespal do svého původního domu a ten jeho Vlčí dům přes noc schořel. On dostal mnoho dopisů, kde bylo anonymně popisováno, kdo asi byl tím žhářem, ale samozřejmě na to se nikdy nepřišlo. Následuje povídka Samuel, to je velice zvláštní povídka o ženě, která jméno Samuel, což bylo jméno jejího bratra, který spáchal sebevraždu po tom, co byl oddán v kostele. On potom odjel na moře, narodilo se mu dítě, on u toho nebyl, ale zjistilo se, ten kostel nebyl posvěcen a on vlastně se vrátil z moře až za 3 roky a mezi tím jeho žena, která zjistila taky tady tu věc, a protože tam byly hodně prostě nábožensky založení, tak tím, že vlastně měla nemanželský sex a podobně, tak spáchala i s tím dítem sebevraždu. On když přijel a zjistil, tak spáchala sebevraždu také. No a ta žena pomenovávala své syny, potom bratrovi Samuel. A vždy, když pojmenovala svého syna Samuel, tak se mu stalo něco zlého. První zemřel 3. den po porodu, druhý ve 3 letech spadl do hrnce k vodu a v podstatě se uvařil. 4. zemřel, respektive 3. zemřel na moři a tak dále a tak dále. A ona byla prostě zatvrzelá, že stále to jméno tomu chlapci dávala dál, dokud se nechytlo, jakoby, že by to dítě přežilo. No, takže ta povídka Samuel končí nakonec tak, že ta matka těch dětí vysvětlí tomu hlavnímu hrdinovi, který se s ní na začátku setkal, že v podstatě Bůh nemá čas trestat lidi za to, že dávají jméno a že by se to stalo, i kdyby se to dítě jmenovalo jinak než Samuel. Další kapitola o Jackově životě se jmenuje Zklamání. A to je vlastně už závěr jeho života, kdy prozřel, pochopil, že lidé ho pouze zneužívají, okrádají, peníze si půjčují, hlavně protože on je má a protože jim je půjčí, ne protože by je potřebovali. A v podstatě jeho život směřuje k závěrečnému cíli a ten závěrečný cíl nastane 21. listopadu 1916, kdy ve věku 40 let Jack London se za sebe vraždí pomocí morfia a atropinu. Ještě je tam jedna povídka, která se jmenuje Jako staří argonauti a ta povídka vyšla asi měsíc před Jackovou smrtí. Ten rok vyšla ještě kniha Jerry z ostrovů, Michal, bratr Jerryho, a také, ačkoliv ta nebyla moc dobře přijata, tak kniha Tulák po hvězdách. Ta poslední povídka se jmenuje Jako staří argonauti a je to vlastně o jakémsi dědovi Tarvotrovi, který ať už v 70 letech se rozhodne, že odjede na Zlatou horečku na Klondike. Všichni ho považují za blázna z jeho rodiny
a dokonce ho chtějí i zbavit své právnosti, ale on nakonec odcestuje, spojí se tam se třemi muži, čtvrtý, který už je na cestě dopředu, tak když se potom sejdou, tak se tady toho dědy zastane, že tedy má zůstat s nimi v tom týmu a jemu se nakonec podaří to zlato nalézt. Ten zlatý Klein potom prodává za $500,000 a s tím se vrací zpátky domů. No a po cestě na lodi potkává jednoho z těch svých společníků a vlastně on byl, on onemocněl kurdiemi a byl na tom poměrně špatně, tak on ho vezme sebou s tím, že bude moc pracovat u něj na ranči. Ti zbývající dva už práci na Klondajku sehnali, respektive tři, a tenhle ten dostal tu práci od toho dědy a celá ta povídka vlastně vyznívá dobře a starý Tarwater na konci říká, nebo syn mu říká, ne, nejseš blázen, táto, a on říká, to se ví, že nejsem. Takže takhle povídka končí, vyšla 14. září 1916, takže 2 měsíce před Jackovou smrtí.